Ne, tak kurva. Tam poprvé Mozart, epis Mozart. Tam hrál Mozart poprvé. Jako malej. Nebo 69. Nebo to 50. On se narodil ve 16.646. To vím. Ale teďka nevím, že jsem ten den 59, myslím, že. On zemřel tudíž v létě, to zrovna mě asi narozen. To byly zrovna, když měla letínka svatbu v Celamze a to už byl prostě. Co dělá, Rivě? To si zaslodovat. Jsem to říkal, že skoro jsme volali. Tak ukažte do babouška ještě. No. My jsme měli akorát andulky. Jak se jmenuje? Honza. Honzo. Ale neříte. Krasavec, no. Dobrý, no, dobrý. Tak pojď. Myslím, že to je školka.
chce, Polak chce.